uchvatý. Vrtal jsem dálnice. Teďka vrtáme kostel. Je to stavba nedaleko Brna. Bude tady nějaká rekonstrukce tady tohoto. A my tu zajišťujeme podchycení stávajících základů. K vrtání se používá taková malá vrtačka. Průměr vrtu je nějakých 16 cm. Na spodu je vrták, který se napojuje na tyče. Průměru 9 cm. A vnitř ta tyč je vlastně dutá, tam jde vzduch, který pak vynášá z toho vrtu to, co on vyvrtá. Všechno je to ruční práce. Chlapy je potřeba obdivovat. Není to žádná sranda. Na první pohled si řeknete, malá vrtačka, to je sranda. Ale je k tomu celkem dost harampádí. Tady po levé straně je mísící centrum. Tam se pak míchá cement a voda na zálivku a na injektáž. Tady přede mnou to žluté, to je hnací agregát na vrtačku. Od toho k ní vedu hadice, to je vlastně na pohon všeho. Tady máme nachystané pytle s cementem a vodu. A tady napravo je kompresor, který vlastně vytváří vzduch pro tu vrtačku na vyfukování toho vyvrtaného materiálu z vrtu. Ta naše práce spočívá v tom, že tady na každém rohu provedeme 3 desetimetrové mikropiloty, které pak vlastně budou přenášet zatížení ze základů dál do země. Tady jsem chlapom včera čmáral sprejem na zeď, kde se má vrtat. Doufám, že nepůjdu do pekla. Asi bych kecal, kdybych neřekl, že je tu fakt krásně. To je výhoda práce na vesnici. Pohoda, klídeček. Kámoš Koky mě se vzal na nakládku, jsme v lomu Luleč. Je to tady samý návěs. Trošku změna oproti vrtačkám, tak doufám, že se vám to bude taky líbit. Vyjížděme na nakládku, už tu čeká Liebherr 576. A já vyskakuju a vezmu něco zvenku. Čem jsem to vlastně přijel? Je to Volvo 500 s návěsem Wilton. Taky pěkná soupravička. Liebherr vypadá to, že má namontované váhy, takže převáží náklad. Ještě trošku přibere, ať je souprava naplno vytížená. Vysype zbytek a my mastíme. A valíme pryč. Techniky je tady dost. Těch návesů, těch návesů, no. Samý Wilton. Tady je kamarád Zbyňa z dopravy a silnic.
má Scania, sakra. A mastíme na váhu. Pojďme se podívat zase zpátky do Půchova, kde se zakládá most na přehradě. Mám tu krásný záběr na celou tu stavbu. Tady na vodě je položené potrubí, kam potom půjde beton do piloty. A když je to ukotvené ten ponton, tak pořád se to celé pohybuje. Stojím tady jako na vodě. A je tam pěkně tvrdo. Je vidět, že je tam tvrdozuby, dostali zabrat. Takže půjde do akce Jádrovák, bych tak řekl. Tak jsem to trefil správně. Láďa nasazuje Jádrovák a bude se vrtat ve tvrdém. Popojede. Vymění a zuby. Zuby tam v podstatě má strčený, takže se to dá vidět, takže se to vyrazí. A nasadí je nové. To se bude vrtat jedno radostníka. Já si to vytáhnu, nepřivezli šnek a budu v prdeli. Já si ho tam na chaperu, aby to šlo nevím. Zuby nasazené. A můžu se jim vrtat. Pravou ruku má pořád v sobě, to je vlastně otáčání hlavy. To je posune dopředu, tak to je přítlak hlavy dolů. Teďka zmáču tlačítko, hlava se otáčá sama, už jenom dává přítlak dolů. Špička je zachráněna. Ptal jsem se chlapů, jak dostanu ty koši na ponton. Říkali, počkej, budeš čumět. Tak jsem se dočkal a čumím. Pásový řáb, kobelko, nebo co to je? Veze koš. Létá to tady vesele vzduchem. Tady na vodě už čeká takový provizorní vor, nebo jak to mám říct, z loďků. A chlapi to přivezu až k vrtačce.
Chlapi už odpluvají s košem na výlet. Aj tak se dá. Kož je připravený. Jdu se podívat na betonáž. Chlapi osadí jak koš na výšku. Tady to nedělají univelákem, ale pomocí provázku a měří se to od pažnice. Zase trošku jiný způsob. Betonářská kolona je sestavená a jede se k vrtu. Já jsem vás jenom zkoušel. Ta díra má 20 metrů, takže až teďka bude kolona kompletní. Ta trubka má délku 2 metry. Má v sobě takové zaříznutí. Tam se strčí lanko, které do toho zaříznutí vjede a vzájemně ty trubky následně spojí. Trošku záživnější práce než to, co jsme dělali ve Slatině. Trošku mě to aj chybí, ale když jsem slyšel chlapi, s jakýma problémama se tady potýkali, tak mě to zase přešlo. Chlapi teďka osadí a hadicu od pumpy a bude se betonovat. Beton už teče pod trubím. Násypka je zavešena na teleskopu. Hadice odčerpadla na pomocňáku. A růra musí po zkrácení zůstat vždycky aspoň 1,5 metru v betonu. Takže teďka beru 2 dvoumetrové kusy, takže víme, že dole je už víc než 3 metry betonu. Teďka to rozpojili. Rury dá do stojanu. A bude se pokračovat. Zajel jsem se podívat za kolegama do Řečkovic. Vrtá tady náš Solomek 60. Vrdy je 12 délky až 27 metrů. Takže se tu plně využije 4plášťový teleskop. Teďka jde vidět ten první plášť. Teďka vyjel druhý. Třetí. A čtvrtý. A dojede až na dno vrtu. A až teďka je dole. A začíná vrtat. Já se teď budu nějaký čas motat kolem malých vrtaček. Takže budu rád, když mě pak dolů do komentářů napíšete, jestli v tom taky pokračovat. Že pro mě stroj, který nemá víc jak 20 tun, není zrovna dvakrát zajímavý, ale ta práce může někoho zajímat. Takže budu rád na vaše
za vaše reakce. Zatím se mějte a ať to fičí z pohraničí.